Bojím se, protože tomu nerozumím. Cítím jako napětí a raději bych asi si šel lehnout. Na nás čeká teď teorie střevové skleby s panem profesorem Martinem Čihákem. Všichni se moc těšíme, viď Moniko? A budeme psát test a tak dál. No a jak se cítíš? Blbě se cítím. Jak to? Protože jsem nemocný. Tak tohle přesně neumím. Který ale nepřehání ty gesta, prostě je přirozený, naturalistický, od toho je to naturčí. Filmáře je to komunikace a komunikace je film. Poslouchej. Takže mám přestat nebo ne? Je to... Já mám příklad. Vy jste se taky s Georgiem vůbec nedomluvil. A mě jste tvrdil, že jo. Tomu nic neřeknete. Dobře, nemusíte, to je váš problém. Mám vypnout kameru nebo ne? Tak, a druhá věc, vy jste samozřejmě, to já chválím, že jste to, že jste se připravovali na testy, a protože jste se připravovali, tak to všechno znáte, a proto ten test odložíme na příští týden, protože si to budete pamatovat i do příštího týdne, a naopak tím, že si to budete opakovat, tak si to ještě jako upevníte. A jo, ano, ještě něco, když už jsme to, ale to není, že bych to, ale nasralo mě teda, tak ano, nasralo, že jste mi neřekli, že dneska večer máte projekci. Já jsem to nevěděl, já jsem to dověděl teď od Tomáše do Růžky a... Vy jste to sám říkal, když jsme měli na to katedrální schůzku, tak vy jste řekl, že za těch 14 dní my jo, budeme jasně, promítat naše filmy. Jako, máte mi trošku jako aspoň soucit s někým, kdo nemá paměť tak jako bystrou, že to připomenete, že jste to mohli včera připomenout, minulý týden jste to mohli připomenout. Jo, byl by to váš zájem a... A Georgi tam nebyl vůbec a tomu jste to neřekli taky, takže jako... Je to nějaký výraz vašeho postoje k nám, jo? Takže prostě... Bohužel. Je mi líto. A... Co kodaňská interpretace? Kodaňská? Kodaňská interpretace kvantové mechaniky. Na to jsem vás upozorňoval na první hodině. Na první hodině, když se nám dalo syllabus, narazili jsme na jméno Niose Bohra. A nikdo nic neřekl, tak jsem říkal, no tak si to do příště najdete. Uplynuly 3 týdny. Tak jsem se teďka zeptal na kodaňskou interpretaci kvantové mechaniky. On by toho na ten planetární model nějak aplikoval, tu kvantovou mechaniku. Tím pádem, že se na to prostě podíval zase jinak a aplikoval do toho něco, co už bylo známo dřív a tím pádem to začalo fungovat. No a to mi už fungovali před Bohrem, že jo? Ty jako nepotřebovali Bohr, jak to máme fungovali líp. Ne, jasně, ale to jste nenastudovali moc. Aspoň na úrovni středoškolské fyziky jste to mohli nastudovat. Ale to nevadí. Ještě ostatní jste se na toho Nilse Bohra taky dívali? Co hrál za sport? Nic. Byl fotbalista, významný dánský fotbalista. Dokonce i v lize hrál chvíli. Na toho se nebojte, vy se musíte jako cvičit v tom, abyste vedli nějakou argumentaci, proti jako budete sedět s režisérama a ty vám budou klást otázky, to my vám klademe otázky jako rozumné. No, prostě... A který se nezaobíral slovy, ale slabikami. To je vina, za kterou jej odsuzují plitcí myslitelé. O některých z nás, kteří jsme pracovali v Kulešovově kolektivu, říkají, že jsme takzvaně přeskočili svého učitele. Takové tvrzení je však nanejvýš povrchní, neboť na jeho ramenou jsme se prodrali přes houštiny na otevřené pole. My děláme filmy, ale Kulešov udělal kinematografii.
jo, když se vlastně zeptá, kdo udělal kinematografii, tak už víte, kdo udělal kinematografii. Tak. Takhle se vám to zdá běžný, protože vy to máte jako husku na krámě, prostě jste jednoho dne nevěděli, kam podat přihlášku, podali jste ji sem, zaplatili jste 500 korun nějakého poplatku a jste tady, že jo, to prostě bez práce vlastně, jo, jako to máte. Rozumíte? Jo? A to máte jenom díky Kulešovovi.